Ahoj, tady Martin z Luxusní elektroniky a dneska se podíváme na další Devialet, a to konkrétně Phantom 1. V minulém díle jsme se dívali na jeho vlastně menšího brášku, který je sice nazvaný Phantom 2, to znamená vyšší číslicí, ale přesto se jedná o menší reproduktor a nižší typ. Toto je tedy jednička, to je řekněme takový zlatý standard, co se týká Devialetu. A přímo tohle provedení je gold, to vidíte tady podle těch zlatavých bočnic. Jak můžete vidět, je to i na jiném stojanu postavené, protože Phantom 2 mají takovou tu trojnožku, jak jsme viděli v minulém videu. A tady máme takzvaný kmen, který se používá jenom právě u té verze Phantom 1. Phantom 1 je daleko větší a daleko hlavně těžší reproduktor, který má současně ale stejnou charakteristiku zvuku. To už jsem vlastně zmiňoval v minulém videu. Jde o to, že vlastně charakteristika zůstává stejná, ale tady je daleko víc objemu toho zvuku, daleko vyšší hlasitost, to znamená vhodnější do větší místnosti a Phantom 2 spíš do menší. Nicméně oba vypadají krásně, líbí se mi, nečekal jsem ten zvuk, opakuju se z minulého videa, ale platí to i zde. Pořád si uchovává ty basy nevytažené dopředu, jak u většiny aktivních reproduktorů, ale prostě tak, jak mají být. Středy parádní, vokály jdou slyšet hezky. Samozřejmě opět zmiňuji ve své třídě aktivních reproduktorů. Jako můžeme porovnávat s pasivkama, ale tam je to už úplně o něčem jiném. Devialet je zaprvé o krásné stylovce, o jednoduchosti použití a pak jenom už si užívání poslechu. A to je přesně, o co se výrobci snažili a za mě toho opravdu dosáhli. Stejně jako u dvojky můžete i tady čekat pohyblivé uši, které vám zase ukážu, protože si pustíme stejné skladby jako u dvojek, ať to můžete porovnat zvukově. Je to skutečně charakterově stejné, objemově daleko větší. A co se týká nějakých, řekněme, záporů, narazil jsem na to, že je to složité postavit na ty kmeny. Má to tady takovou úchytku, kterou musíte držet, zároveň to pokládat, ten reproduktor je těžký, takže rozhodně si k tomu přizvěte nějakého kamaráda nebo manželku. A pak se člověk musí smířit i s maličkými muchami v aplikaci, které jsem zmiňoval už i minule, že je prostě potřeba napárovat hned od začátku po připojení do aplikace. Tak si je pojďme pustit, ať víme, co se proti dvojkám změnilo a co od nich můžete čekat. Co si o nich myslíte? Rozhodně mi to napište do komentářů. Za mě osobně bych do místnosti, řekněme, do 30 metrů čtverečných zvolil ty menší, to znamená Phantom 2, do větších místností, anebo pokud máte rádi opravdu hlasitou hudbu, ty jedničky budou přímo pro vás. A v případě umístění bych jim doporučoval dát mezi sebou aspoň takové 2-3 metry. Vůbec jim to neuškodí, naopak zvuk dostane takový větší prostor. Reproduktory přichází opravdu luxusně zabaleny, takže i na tuhle důležitou funkci výrobce myslel a už samotné rozbalování bude tak trochu zážitek. A na závěr se hodí říct, ať si je k nám přijdete poslechnout.
Máme tu na poslech tyto jedničky, ty předešlé dvojky a Devialet Dione, což je soundbar, zase opět stylový, krásný, zvukově velice plný, který jsem recenzoval asi před 2 měsíci. Takže pokud budete vybírat právě nějakou takovou to krásnou stylovku, která ale není jenom o tom designu, protože umí současně i zahrát, tak doporučuji mrknout na Devialet a jestli si je budete chtít poslechnout, zavolejte nám do studia 721 123 123 a domluvíme si termín poslechu. Tak se mějte.